Tady je teda ten štén ještě krásně vidět. Ty vole. Co je? Ty vole, sejmolí, kurva. Má úplně v prdeli to. Díru si tam gel do kapoty. Ty vole. Co je? Ty vole, sejmolí, kurva. Co si máme puštěný varovky, ty vole. Když myslíš, že furt blikám, vole. To taky mohli postavit trošku dřív. Ty vole, na střeše. Ty vole, to vzal tadyhle o svodidla. Yeah. Ty krása. Yeah. Ty vole. Tadyhle, no. Ty krása. To je pěkný. No, pěkný. Tak tady mám.